Tak dobrý den. Dobrý den. Takže opět z kafe jedem. Ne ano. Na kafe, ale jedem z kafe. Ale káva tam je pořád. Ano, káva tam je pořád a jedeme z kafe, protože náš kamarád Karel Miška má dneska narozeniny a tak jsme mu koupili kafe, takže my jedeme s kafem přímo s kafem, dneska. Přímo, ano. S kafe s kafem. S kafem mletým. Tak. A ty jsi už zapomněla, o čem jsme se chtěli... Naprosto. Jo. No, neudržela jsem a to. Já bych se teda vrátil k tomu tématu, který jsme chtěli původně točit v srpnu. Mm-hmm. A pak jsem si už říkal, že to téma možná nebude aktuální. A pak, když jsem viděl, co některý učitelé dělají v září, tak jsem si říkal, že ono je to vlastně možná dobře, že je ještě aktuálnější než původně jako... Stejně jsi mě napověděl, stejně se nechytá úplně. Musíš jako víc. No a ještě mě taky... Žádám přítele na telefonu. Dobře. No, jde v podstatě o samochválu. Mm-hmm. Jo? Ale spíš jde o to... Jako myslíš jako dokázat sám sebe pochválit? Mm-hmm. A, ale jak to vlastně celý začalo? A jak to souvisí s volbama taky, bych mohl říct. Ježiš, volby bych... Nebo já jsem ty volby zatáhnu, ale absolutně bez politiky, jo? Tak to bych chtěla vidět, no. Tak, že uslyším, dobře. Tak. Prostě v průběhu srpna jsem koukal na nějakou takovou učitelskou velkou skupinu a tam jeden pán napsal, že mu udělal velikou radost, že prostě na internetu objevil, tam je nějaká taková databáze. Databáze. Jsme na křižovatce, jsme na křižovatce, takže... já tady to moc nevěřím. Blbě vidí, takže... No, tak, no. Jakoby... Databáze citací, jo, že on prostě psal nějaký články a teď zjistil, že ho citujou studenti, když píšou třeba seminární práce nebo diplomové práce, jo. No. A to je někdo na nějaký adrese, jakoby s volně dostupným, dám do popisku videa, a tam si každý může dát svý jméno. A zjistí, kdo ho kdy citoval. No. No a on tam zjistil, že ho cituje hodně studentů pedagogických jako fakult. Mm-hmm, a tak se měl tam radost. Tak měl radost a pochlubil se jako v té skupině. Mm-hmm. Jo? Ale, a měl špatný komentář, ne? No a měl tam takových několik typů komentářů, tak a ten jeden mě opravdu strašně, jeden typ komentářů mě strašně zarazil a ten mě jakoby přived na myšlenku natočit tenhle díl, že mu tam někdo napsal, pane kolego, tak upřímně, když ti někdo píše pane kolego, tak to je vždycky průšvih, jo. Ale pane kolego, já sice žádné citace nemám, za to učím na střední škole a studenti mě děkujou za to, jak je dobře učím a děkujou mě prostě a potkávají mě na ulici. To asi ten dotyčný úplně nepochopil. Ale pozor, a on mu na to odepsal, že to je skvělý a že přece dobře je obojí. Že obojí je milý, jo? No a pak mu tam psali lidi si samozřejmě, že mu gratulujou a že to je skvělý a to. No. No a pak byl takovej ten třetí typ komentářů a tam bylo věta, kterou úplně jako nesnáším, že jako pane kolego, samochvála smrtí. A takový ty keci ostatní potom, jo? No a já jsem si hnedka vzpomněl na pana ředitele Zimčíka, který, když jsme měli takovou soutěž březový, nebo soutěž, no takový vyhodnocení jako učitelů, jo, a jejich práce, kde prostě je skvělá atmosféra, kde prostě opravdu to jako má smysl. Já vím, ty mi zase řekne, že furt mluvím o březový, jo. Tak a on to už nekomentuju. A on prostě to jako uvedl a říkal, víte, musíme se pochválit sami, protože nikdo jiný to za nás neudělá a myslete si o tom, co chcete. Jo. No, já si jako myslím, že my se neumíme pochválit. Zejména teda jako, nechci říct starší ročníky, ale jako no, prostě tak, nebyli jsme k tomu vedení. My jsme byli vedení k tomu, to i jako moje generace určitě teda, že no, moje tu plán. Pochválit se je něco jako strašně je zlýho. Špatného, jo. No, je něco špatného. A teď vlastně se snažíme ve školách, aby ty děti dokázaly sami sebe ohodnotit. To znamená pozitivně i negativně, no ale jako jde to stuha podle mě. No a jde to stuha a jde to vlastně jakoby proti tomu jako... No co tu bylo styl, desítek let, že jo? Jo, ale jako. Jak se... My bychom vlastně měli jakoby... Víš, mě to prostě ještě tak trošku zavání taky tím soutěžením a porovnáváním, jo? No,
A tak jsem si říkal, že to je vlastně strašně jako špatně tohle. A pro mě třeba tohle to je jedno, a teď jak to souvisí s těma volbama, jo, to klidně řeknu. Tohle je jedno z nejhorších dědictví komunismu, který si někdy ty školy nesou pořád. To je to úplně jedna z nejhorších věcí, kterou z toho komunismu, z toho komunistického školství, jako... co já pamatuju, tak která ještě pořád někde přetrvává. Tahle ta věta jako samochvála smrdí. No, jo? Jako víš co, já si přesně pamatuju, že byla jsem šprt a jako... To se těžko dá věřit. Jo, jo. Ty, že bys byla šprt, jo. Jasně. Tak, ale přesně si pamatuju, že jsme měli ve třídě nějaký, se tam psali známky, jo, a kdo měl kolik jedniček a mně bylo vždycky jako trapně, že mám jedničku, jo, že se to tam zapíše a fakt jsem se cítila strašně špatně, no jako ten šprt, no, ještě o to víc. Jo, a měla jsi vlastně jako, jako trauma z toho, no, teda? Měla, jo, no, v podstatě jo. Jsem tak jako, jo, vím, dodnes se vidím, jak jsem se tvářila a jak jsem i ty ramena, tak jako nejradši bych se neviděla, když to se to tam zanášelo, jo. Já jsem tenhle problém nikdy neměl, ale perfektně ti rozumím, protože tohle je problém třeba i mnoha mých spolužaček z gymplu, který se mi pak k tomu třeba přiznali třeba na sraze po 10 letech, jo, nebo tak, že vlastně takový ty holky, které byly jako v něčem třeba nejlepší, tak z toho vlastně měli trauma. No, jo. Jo, a já jsem to jako nemohl jako pochopit, jo, a oni jako říkali, a my jsme pak hrozně špatně taky nesli, jak ty jsi z nás pak dělal srandu, protože já jsem se z nich fakt teda dělal srandu, takže já jako se teda ještě dodatečně, já už jsem se jim omluvil na tom srazu, ale po dalších 10 letech se jim můžu znova omluvit, mrzí mě to a nevěděl jsem, že takovouhle věc, že jim způsobuju takovýhle trauma, jo, že se jim prostě maně nasměje, jo, jako, no, a takže jako tohle to je něco, co já bych třeba byl strašně rád, kdyby jako z toho školství, no, já bych teda byl rád, kdyby to zmizelo ze společnosti, jo, ale aspoň třeba z toho školství, kdyby to jako mohlo trošičku... Kdyby se to vyvážilo, kdyby dokázali opravdu se na sebe objektivně podívat a když se jim něco podaří, tak z toho mít tu nefalšovanou radost, jako má to malý dítě. Jo, když se vemeš naši Emču, když se jí něco podaří, ona si zatleská, protože je ještě prostě malá, no, ještě to se nebere. Mi strašně líbí, když se něco povede a ona takhle zatleská. No, tak to je jako, a takhle, kdyby to zůstalo, kdyby se to prostě, kdyby to ta společnost neskazila. A ona je tak strašně jakoby čistá, no. Že opravdu ví, že udělala něco dobrýho. Ona ví, jo? Že jo. No. No. A... Nebo to vidí, jo, že se jí něco podaří navlíknout někam, nebo tohleto, jo. No a pak právě jak to je aktuální s tím jakoby zářím, nebo s tím začátkem školního roku, že jo, že jsem právě zaznamenal na Twitteru takovou, taková jako paní, která učí, taky myslím, že někde v nějakém diagnostiáku, nebo jo, a vlastně taky říkala, že by jako, že se jí to někdy třeba podaří, někdy se to, taková jako hodně upřímná, jo, a, ale že by prostě jako, třeba jí pomohlo, kdyby někdo pochválil, že se jí něco povedlo. A tak to vůbec, to už jsme se bavili, že, kolik, že ta pochvala nic nestojí, jen to dokázat to vyslovit. Jo? A kolikrát od vedení, od kolegů, jako by člověk očekával, nebo by chtěl, aby ho pochválili za něco, co třeba pro ně udělal. A úplně by to stačilo, nemusí to být podložený třeba nějakou finanční odměnou nebo materiálním nějakým. To jako... No hele, já už se budu opakovat, jo. No. Ale už jsem to tady určitě i říkal v tomhle autě mockrát taky, že vlastně vždycky, když jsem učil ty studenty, budoucí učitele, tak jsem jim říkal, že učitel by měl mít jako dvě hlavní vlastnosti, jo. A to je empatie a to je sebereflexe, jo. A ta sebereflexe jako by měla být na obě strany, že jo. Jo? Že když se mi něco nepovede... Neměla by být jen negativní, že jo. Když se teda, že, jako, že budu vědět, nebo že dokážu posoudit, že se mi něco nepovedlo, ale což třeba, jako bych řekla, že jsou takový učitelé, že to dokážou, jako, že třeba ta hodina nebyla úplně ideální, nebo jo, ale... Tak jo, no. Já promiň, já teďka jak se poslouchám, aby to zase nevyznělo, že mluvím jakoby o většině učitelů. Já tohle nevnímám, prosím vás, o většiny učitelů. Jo? Jenom prostě jsou to takový ty největší, jako ty jedovatý sliny, které jsou jako nejvíc vidět nebo slyšet, ale jako
Nemyslím si, že tohle je problém většiny učitelů, to rozhodně ne. Jo? Ale jako tu, takovou tu ten stud z toho, jako říct, že se mi něco povedlo, to já nepovažuji za úplně generační problém, když třeba jako my to vnímáme jako já to už trošku považuji za generační, jo, že jako... No já to vnímám i u dnešních současných jako studentů třeba učitelství. Že to nedokážou. Jo, jako... jo. Že mají trošku strach říct, jako, že se jim něco fakt jako povedlo, jo, někde. Ale nevím, no, tak můžu se plíst samozřejmě, jako. Že jsou si nejistý takový, víš, jako. To ti rozumím, to jo. Asi jo, to máš asi pravdu, no, ale myslím si, že to není až takový, jako třeba ty starší. No. Že třeba to, že se něco povedlo, oni si úplně nepřipustí, že to bylo jejich zásluhou, jo, že se třeba, jo, dneska ta hodina byla dobrá, jo, a neřeknou, dneska se mi to fakt povedlo, bylo to dobrý, to jo, no. Takže to jsou takové moje jako postřehy a takové moje jako bych řekl zklamání, no možná trošku. Protože jsem si myslel, že už tohle to třeba ty učitelé neřeší, no, že samochvála smrdí, jako je podle mě úplně stejně debilní. To je strašný. No. Jako máte mezeru, patříte do sběru. A ještě něco si povedal. A mimochodem obojí souvisí s takovým tím nezdravým soutěžením, že jo. No. To jo, no. Jo. Jo, takže já nevím, no. Kdo to říká, ten to je a prostě tomu se to rýmuje a takhle bychom mohli jako, jo. Vydolovat další říkadla. No. Takže tak, no. Takže tohle mi jako leželo na srdci. No. Jo, takže to, tak to už si vzpomínám, že jsi o tom mluvil a pak do toho vpadla vlastně ta tvoje nemoc, jo. A jasně. No a... prostě když jsem se o tom tak jako přemýšlel, tak jsem si říkal, že ano, jsme učitelé, je to prostě problém, jako, který je v té škole zakořeněný hodně, ale že ono to není jenom v té škole. Jo. A vzpomněl jsem si na takový jako hezký rozhovor z Českého rozhlasu s Leošem Marešem, jo, a který jsem už mnohokrát doporučoval mnoha mým kamarádům a bývalým studentům a tak, ať se na to podívají. A on tam vlastně ukázal takovou jako nádhernou sebereflexi úplně, jo. Leoš Mareš. Jo, Leoš Mareš. A teď si říkal, ježišmarja, Leoš Mareš, že jo. Já ho vidím nějakým tom leopardím kožichu. Ano, přesně tak, jo? Jako největšího Kinga, že jo, který je nad věcí a prostě a to showman. A tohle jasně. A oni prostě takhle s ním tam mluvějí. Ta paní redaktorka mu říká, no jo, no tak... Vy jste taková hvězda, tak to, že tady sedíte v tom rozhlase, tak to jako je pro vás určitě takový jako že to je pod jeho úroveň, nebo ona to tak jako neřekla, ona to řekla mile, jo, ale jakože, že on je zvyklý na, že v té Evropě dvě a tohleto. A on říká, no to naopak pro mě to jako je ohromná čest. Ona to jakoby nejdřív nechápe, jo. A není to nic hranýho, jo, to prostě fakt ten rozhovor, doporučuji se na něj podívat, je to moc hezký. A on tam jako říká, že prostě, já to nebudu říkat úplně přesně, jakože to je pro něj vlastně ta nejvyšší meta, že on to jako považuje, že má k tomu jako českým rozhlasu ohromný respekt. Jakože to považuje za určitý etalon, ten jo. Český rozhlas. A že třeba jeho táta, jako kdyby jako žil, takže by byl na to pyšný, jo? A dokládá to tam ještě na příkladu, že když se dostal do nějakých, já teď plácnu, nějakých novin typu Blesk, nebo, no to nebyly Blesk, to byly nějaký dobrý noviny, jako jo. A takže ten táta mu jako říkal, no jo, dobře, ale až budeš v těch hospodářských novinách, tak to teprve bude to ono, jo? Jo. A on tam právě jako mluví strašně hezky, já nechci jako za něj říct. Já jsem jenom chtěl říct, že já jsem taky byl v Českém rozhlase vlastně. No jasně. Jo, asi tak dvě věty jsem tam mohl říct přes telefon, jako když se mě ptali na bezpečnost, jo. Takže to mám trochu společného s Leošem Marešem tohle. Jo. Takhle se teď dobře pochválil. No a teď jsem se dobře pochválil a mám z toho jako ohromnou radost, jo. A říkal jsem si taky... Já jsem myslela, že se pochválí tím, že tvůj Twitter sleduje minister školství. Jo, že můj kolega Leoš Mareš, jo, tak vlastně tam byl dřív teda v tom rozhlase, než jsem byl já. Ale jo, s Twitterem je minister školství, no dobře, tak... to už se nechválíš, to bylo takový zleknutí, no, ale... Čoče, ale já jsem někde slyšel nějaký takový průzkum, že... Minister školství je jako mezi učitelema oblíbený, ten, jo. Takže já si myslím, že asi se můžu tenhle pochválit. 19. 20. já nevím, kolik jich bylo za těch 30 let. No,
Tak ministr školství, prosím vás, sdílel můj twitterový příspěvek o návratu do školy o bezpečnosti kybernetický. Takže... Dáš odkaz. Dám, když tak odkaz, no, jako, jo. Ale víte, to je jedno, co si myslím o ministrovi školství, to se o mě stejně ví, jo. Ale mě to udělalo velkou radost, jo, protože prostě... No tak spíš to bylo v okamžiku, kdy to hrozně podpořilo tu práci, že jo? Strašně nám tvojí to... a kolegu, a Pavla Matějčka a strašně nám to jako pomohlo, jo. Ale i Martina Plice a to bylo... No, jako... To bylo v tu pravou chvíli, prostě to si nemohli přát nic lepšího. Ano, přišlo to jak na zavolanou, jo. Já jsem jel do České Lipy školit zrovna a když jsem se to dozvěděl, tak jsem zastavil a koupil jsem si flašku Slivovice a na pokoji, když jsem pak přijel do Lípy, tak jsem to oslavil sám. Takže auto... Evaluace. No, autoslavení prostě jsem předvedl, jo. Autochvála, jo. Regulovaná autochvála s autoslavením, jo. Takže všechno to tam bylo, jo. A on ten pan ředitel má jako v tomhle velkou pravdu, já bych řekl, jo. Ono fakt jako to za nás nikdo neudělal. Prostě ta společnost ještě tak úplně nastavená není. I když, jo, v mnoha případech jako ty pochvaly třeba chodějí z nečekaných kanálů. Já bych kanálů. Řekla, že se to i učí jako měkké dovednosti, že jo, jako chválit a podobně, ale někdy to prostě nejde těm lidem způsobem. No, já řeknu upřímně, nevím, jestli to na dílu jako zveřejníme, jo, ale tohle to by bylo, by na to nezapomenout. Já znám takovou věc, který já osobně říkám, že mě lidé chválí za mými zády. A to je taková ta klasika, jedu na nějaký školení, který je placený ze šablon, takže všichni strašně nadšený, že jo, že tam se bydlo 8 hodin. 31. srpna. Jasně. Jako s potleskem nepočítám na těle školení, to jsem si tak nějak jako zvyk, jo. Je dobrý, když je třeba poslouchají těch 8 hodin. Nebo aspoň 6. A jako 8 vyučovacích hodin, jo. Já vím. A teďka jakoby ticho, že jo, tak se rozloučíme na shledanou, jo. A pak slyšíš na ty chodbě, jak oni říkají, ale bylo to dobrý, jako jo. Bylo to, ale to by to neřeknou. To taky neumíme. A teď si říkáš, jo, to jsou prostě učitelé, kteří mají vliv na děti a učí je vlastně i nějakým takovým zásadám, řekněme, slušného chování. A ta pochvala, to se učí, myslím, v prváku na pedagogice, že chválíme mezi nastoupeným kolektivem a káráme mezi čtyřma očima, že? Přesně. Jo? A tak si říkám, tyjo, to jako byste klidně mohli říct i před ostatníma, že se vám... Nebo třeba byste to mohli říct úplně mně, jo? Jako, že to bylo, jo? Dobrý, jo? Jo, a nebo pak za mnou přijdou jako do auta a řeknou, jo, byl jste dobrý, jo? Aby to ostatní neslyšeli. Předtím se rozhlídne, jo? Jasně. Nejsou všichni takový, jo? Vůbec ne. Ale teď, jak jsme byli na tom Rizenburku, tak to bylo. To byl, přátelé, takovej balzám na duši, ten Rizenburg. To byly, já to teda, obce s rozšířenou působností, nebo... Ne, prosím tě, do toho se nemotej. No, prostě, bylo to setkání učitelů, kteří tam byli dobrovolně, kteří tam, byli tam teda ředitelé, byli tam učitelé. A byli to vlastně lidi, kteří se dobrovolně školili v nějakých takových... Ani nevěděli, v čem ze školy, no, jako... řekla. Jo, kompetencích. Ne, tak jako měli si diskutovat a odvodit kompetence. No. No a u toho jsme prostě používali nové technologie, jo, takže třeba máme úžasnou aplikaci na digitalizaci lístečků, takových těch papírových lístečků, jo. Všichni to znáte. No a všichni taky víte, že když jste někdy používali, že pak je ztratíte, že jo. No a už prostě se to jednou nalepí někam a pak už je to v háji, už prostě to nemá. Tak tohle my jsme jim ukázali aplikaci, jak si to můžou jedním stisknutím. Do mobilu, dáme vám odkaz do popisu videa a ty lidi byli prostě naprosto úžasní. A já se teda pochválím ještě, co se mi tam stalo a doufám, že se u toho nedojmu teda. A tam byl jeden pan ředitel, mladý kluk, já nevím, 38, no, třeba. No. A já moc dobře vím, kdo to je, jo, ale on už to nevěděl a já jsem ho kdysi učil, totiž na počítačové grafice, jsem ho učil No. A on říkal, pane Maněna, pamatujete si na mě? A já říkám, to víte, že si na vás pamatuju. Vaše jméno se nedá to pamatovat. On má takový neobvyklý jméno, jo, takže já jsem si ho pamatoval. Křestní jméno. No, Radan se jmenuje, jo, ale já jsem si ho pamatoval ne proto, že se jmenuje Radan, ale proto, že on byl jako z toho ročníku patřil mezi nejlepší, jo, a měl takový jako talent. Na tu grafiku měl prostě talent, jo, bylo to výtvarně moc hezký. A
A já jsem říkal, to víte, že si vás jako pamatuju a pamatuju si i jako na tu zkoušku a tak. A on říkal, já si tu zkoušku taky pamatuju. A to už u mě, co říkal, ty vole, co jsem tam udělal, to mě hrklo, jo. A on říkal, vy jste mě nechtěl tu zkoušku dát. Vy jste mě zkoušel a říkal jste, že si to ještě musím naučit, že takhle mě můžete dát jenom dvojku, ale že mi chcete dát jedničku a že mám přijít příště, abych to uměl na tu jedničku. No a já jsem vám řekl, že na to už nemám čas a vás to mrzelo. Takovouhle věc, já jsem na sebe hodně pyšnej, že mám mezi svými bývalými studenty takovýhle ředitele. Jo, takže, ale zároveň jako rozhodně si nemyslím, že bych nějak vybočoval z řady a takových lidí, jako jsem já, jako jsou rozhodně teda minimálně stovky v tom školství, jo. No, takže tak, takže já si myslím, že jsme se hezky pochválili na... Zdařilo se ti to na závěr, jo. Opravdu grandiózně. Jo. Víš, jo. Ještě ten Leoš Mareš tam říká jednu věc, jo. Kolega vlastně, dneska kolega. Můžu říct kolega z rozhlasu, jo. No jasně. Tak kolega z rozhlasu tam ještě říká, ona se ho, ta paní, já se omlouvám, si nespomenu jméno, dáme odkaz. Ona se ho ptá, jako, že když třeba, jestli se mu třeba někdy stalo, že přišel třeba pozdě do toho vysílání, jo? A nebo prostě, jestli jako, když tam něco jako neklapne úplně, tak jak se na to, jestli má třeba nějakou výmluvu pro ty lidi. A on říká, že to určitě ne. Že když se taková věc stane, tak že aby ti to odpustili ty lidi. Tak musí říct pravdu. Tak on tam říká, že musí být ten člověk autentický. Říká, ta situace musí být autentická. Takže nesmí se tam nikdy ztratit ten pocit ty autenticity. Jo? Což si myslím, že je naprosto univerzální rada i pro učitele na všech stupních. Jo? A to je právě to, co se nám někdy nedaří. A s tou to i s tou samochválou, že prostě... No, uče já nejsou autentičtí. No, mám radost, taky projevím před všema, ne? Jako, jo, to prostě super, jo. Takže, my jsme se dostali úplně naprosto luxusně na konec pořadu, nic lepšího už vám nemůžeme říct. Jo, a ještě něco se stalo krásného taky. Můžu to ještě říct s tím Tomášem Musiolem? No můžeš, ale jsi hodně ukecaný teda dneska. Ne dneska. Dobře, tak... Potom teda řeknu něco příště a teď už jenom řeknu, že nás objevil Tomáš Musiol, což je naprosto úžasný člověk, který spravuje se svojí manželkou web Naše třída.cz a ten mě napsal několik takových rad, jak vylepšit to video. Mm-hmm. Anebo obecně, jak vylepšit prostě videa. No. A mě to teda úplně dojalo. Nebo svůj kanál, jak vylepšit. No. Určitě se k tomu teda vrátím příště, abych dneska už nebyl ukecaný. A jedna z těch rad, kterou mě dal, je, že na konci videa musí být nějaká výzva. Takže, pokud jste nás dosledovali... Dobře poslouchali, tak určitě víte, jakou výzvu vám dáme. No tak teď teda nevím. No tak říkaj. Mně napadlo, že můžete dát palec nahoru prostě, no. Aby jsme se nemuseli furt chválit jenom sami. Víte, jak to je těžký? No, se celou rodinu obtelefonovat, tady tam dají ty palce nahoru. Já jsem říkala, já jsem si myslela taková výzva, aby fakt si našli třeba každý den nějaký okamžik, kdy sami sebe pochválej. Tak to je tisíckrát lepší výzva. Budeš ten palec nahoru, jo. Jo, to udělejte. Na palce se vykašlete. A najděte si na ty své práci něco hezkého a nebojte se za to pochválit. Každý den zkuste si promyslet a říct si, za co se pochválit. Já třeba to tak dělám a jsem v tom hodně dobrý. Tak radši, mějte se hezky. Radši skončíme. A běžte k volbám. Naschledanou.